Takže čau, tady je Korosina a chtěl bych vás přivítat u dalšího mýho speed artu na postavu ze hry Assassin's Creed 3. Tato postava bude Connor a on je to takovej napůl Američan, napůl Angličan a napůl Indián, myslím, nebo nějak takhle to bylo. Ty si přesně nevím, ale je to takovej, jakby Indián, má takový indiánský rysy a to se strašně blbě maluje obličej, takže předem se omlouvám, kdybych zkazil obličej, tak není to schválně, jenom prostě mě obličeje vůbec, ale fakt vůbec nejdou. A chtěl bych vyzvat jako já autor, tak bych chtěl vyzvat vás všechny diváky, abyste zkusili, ale fakt jako tohle pokus, zkusili toto video rozposílat třeba svým přátelům, svým kamarádům a takhle, protože jsem se rozhodl, že pokud toto video se povede, aby mělo toto video 200 like, jako je to obrovská výzva, ale fakt pokud se povedou 200 like, tak udělám video, jak vyrobit tutoriál na Connorův Tomahawk, ale nebude to jakoby na funkční, na larpařský souboje, ale bude to spíše vzhledově na výstav a udělám to tak promakaně, abych se pokusil, aby byl co nejmenší rozdíl v pravost. Použiju na to opravdovou kůži, pravý peří a pokusím se, aby co nejvíc podobně prostě napodobit železo, abych udělal jakoby realisticky vypadající fakt jakoby ostří. A to bych řekl, že je asi všechno. A jdeme namalovat teda Assassin's Creed 3, počítačová hra, hlavní hrdina Connor. Jdeme na to.